V rozporu s obecně rozšířenou představou. Co se děje? Sluneční bouře. Stejně jako takzvaná Carringtonova událost v roce 1859, která způsobila polární zátěž v Karibiku a zničila tehdejší telegrafní síť. Ta dnešní zničila rozvodnou síť elektrické energie po celém světě a zničila všechny naše družice, takže prakticky paralyzovala naši civilizaci. Tohle všechno by se mohlo stát. A proto ESA vysílá misi Solar Orbiter, která má za cíl předpovídat kosmické počasí a na níž se významně podílí i český výzkum. Z 10 přístrojů sondy 4 vznikají u nás. A tato mise je tak jasným důkazem, že ambice České republiky ve vesmíru přesahují pozorování Země. A není to jen Solar Orbiter. Česká stopa nechybí ani v dalších zásadních misích Evropské vesmírné agentury. Ať už je to mise na Mars, zdravíme Metadejmona, nebo Rentgenová vesmírná observatoř Athena. Třeba dozimetr pro Mezinárodní vesmírnou stanici pochází z fakulty jaderné a fyzikálně inženýrské ČVUT. Tento libeňský plynojem využívá výzkumný a zkušební letecký ústav jako podtlakový aerodynamický tunel pro měření vysokých rychlostí. Právě VZTLU vyvíjí speciální přístroje pro experimenty ve vesmíru, třeba přesné mikroakcelerometry pro měření velmi malých zrychlení v kosmu. Frentec Aerospace neodmyslitelně patří k evropskému vesmírnému průmyslu. Nechybí v žádném z významných projektů. Například pro misi ExoMars vyrábí součást přistávacího modulu. Staletá tradice pozorování a výzkumu vesmíru v českých zemích sahá až ke Koperníkovi, Brahemu a Keplerovi. A ani v budoucnu nás jen tak něco nepřekvapí.